Mým dnešním hostem, extra hostem, je host, na kterého čekám už rok a půl. Konečně to vyšlo. A je tady maminka, moderátorka, herečka, zpěvačka, tanečnice a vlastně takový renesanční člověk. Eva Salvatore Burešová. To bylo hezký, Javičko, děkuju. Dobře jste to udělali, jo? Tak jsme si to domluvili. No pak dám ty peníze za to. Evi, aktuálně v České republice podle mě neexistuje člověk, který by tě neznal. Jaký je to pocit? Já si to nemyslím, že to tak je. Já si to nemyslím, jako častokrát jsem to slyšela, že neexistuje nikdo, kdo by neznal moje jméno. Dokonce vím, že moje třídní učitelka ze základní školy potkala moji kamarádku a řekla, že se bojí otevřít ledničku. Což bylo super, kdyby byla i v ledničce, to by bylo cool. Ale asi bych ji vyjedla všem teď. Ne, ale nemyslím si to. Vím, že když jsou nějaké diskuze na internetu, tak polovina lidí jako ví, polovina vůbec neví. A pak jsou tam lidi, kteří vysvětlují těm, co neví, kdo jsem. A to je vlastně hrozně milý. Takhle, všimla jsi, že lidé v diskuzích, kteří tvrdí, že neví, vědí o tobě prakticky všechno? Jo, asi jo, asi jo. Některý tam takový budou. Žiješ si teď svůj sen? Je teď to nejhezčí období zatím životní? Je to asi nejvíc aktivní moje životní období, ale myslím si, že ten můj životní sen se začal plnit vlastně v tu chvíli, když jsem opravdu začala profesionálně dělat to, co jsem si celý život přála profesionálně dělat a na co jsem jako celý život se připravovala. Takže já jsem jako šťastná, já úplně ty svoje životní fáze neměřím podle toho, jestli se mi daří pracovně, ale podle toho, jestli jsem šťastná jako uvnitř. A to je můj největší sen, být jako šťastná tak jako pořád, víš? A že to nezáleží na tom, jestli mám práci nebo ne. Nejšťastnější den byl, když se mi narodil syn. Další šťastný den byl, když jsem dostala roli, že jo, ve Slunečné, i v Modrém kódu, i v divadelní, pak když jsem potkala jako partnera, takže... Ale jako jo, je pravda, že je ten nejaktivnější a vlastně jako, že jsou takový ty šťastnější chvíle víc, než bývaly. Tyjo, to je matematika tohle, napište si tady, prosím vás. Až si děláme takový graf, takhle strom života Evy Burešové. Ty jsi nedávno dávala na Instagram úplně rozkošnou fotku, jak děláš dětskou reportérku v televizi v Hlučíně. My jsme měli hlučínskou televizi Nenudo, se to jmenovalo. A já si pamatuju, že když to jako vylezlo ven, že budu mít hlučínskou televizi, já už byla nějaký díl, už byl jako natočený, tam byly jako ty velký holky už, jako tady bylo třeba 13. Točili reportáže, tak já jsem si strašně přála tam být, hrozně. A pak dali nějaký casting, já jsem se přihlásila, poslali mi nějaký jako šílený texty, co se mám naučit. Pamatuju si, jak noc předtím, protože já se nikdy neučím věci jako dlouho dopředu, ale vždycky většinou noc předtím, to je jako nejdelší. Ta chvíle té přípravy, tak jsem si to učila v posteli s mámou a na druhý den jsem se probudila a uměla jsem to. To je ten geniální mozek, že jo, jak se věci učí nejlépe v noci. Šla jsem na ten konkurs a fakt jsem to jako zvládla. Natočila jsem několik reportáží, vypadala jsem hrozně. Vypadala jsem strašně jako dítě. Počkej, kolik to bylo? Já si myslím, že jsem začala, když mě bylo třeba 10, 9. Protože ta poslední reportáž byla, když mi bylo 11 a ta už byla o mně. A bylo to vlastně fakt super, my jsme chodili po školách. Já si pamatuju na jednu chvíli, jak jsem si hrozně hrála na takového toho jako fakt novináře. My jsme měli i průkazku, kde jsme měli svoji fotku a bylo tam jako jméno a novinářka a Nenudo. A já jsem šla na úřad, protože jsem chtěla udělat reportáž o hlučínských pověstech. A my tam máme jednu paní, která psala hlučínské pověsti, ještě jako po našemu. A já jsem šla na ten úřad a chtěla jsem vědět nějaký historický momenty, jako co se tam dělo a také věci. A šla jsem na ten úřad, dala jsem tu průkazku, říkám, Burešová, Nenudo, prosím vás, můžu se dostat? A mě bylo 9, jako jo. Ale oni mě tam fakt vzali. Oni mě fakt vzali do nějakých jako archivů a ukazovali mi nějaké věci. A dělala jsem o tom reportáže. A pak, když mi bylo 11, tak už natočili reportáž o mně, kde jsem hrála na piano a zpívala jsem. Říkala jsem, že můj vzor je Celine Dion. Vůbec nevím, kde jsem toho vzala. Nikdy nebyla můj vzor, ale asi jsem chtěla být zajímavá. A pak vlastně, když už jsem měla nevím, 22, 21, nevím kolik, tak jsem zpívala na hlučínském plese a tam právě náš starosta, pan Pašek, kterého úplně miluju, jeho děti jsou mý spolužáci a dobří kamarádi, tak ten mi tam vzal na parket a všichni jako byli víš, na těch svých místech a on mi vzal na ten parket a mě objel a tam se objevilo plátno a pustila se tahle reportáž. A pro mě to bylo vlastně strašně dojemný, protože mě tam fakt 11 a vyprávím o tom svým snu a najednou je to pár let a já tam stojím jako ta hvězda, která bude mít za chvilku svůj vlastní koncert. A já jsem tam pak začala ten koncert,
lučiňáci prostě tancovali na moje písničky. Pak jsem si zahrala na rockovou hvězdu, seskočila jsem z pody a dolů, ale jsem si zlomila nohu a tancovala jsem s nimi a všichni zpívali moje texty, bylo to jako neskutečně nádherný. Ale tam se vlastně probudila i ta moje jako choutka vlastně potom jako být novinářka a pátrat po věcech, mě baví. Kdo tě zná, tak ví, že seš hodně citlivá a empatická holka. Jak se s tím žije? Těžko. Velmi, velmi těžko. Protože je jako empatie a pak je empatie. Je empatie, když jako někoho posloucháš, dokážeš mu poradit a nějak sdílíš jeho jako nadšení nebo nějaký smutek. A pak je empatie, když se fakt na toho člověka tak strašně moc napojíš, že až jako fyzicky cítíš jeho bolest. A to se mně děje. Mm-hmm. Ale už jsem v tom lepší, než jsem bejvávala, protože byly fakt, někdy jsem se dělala člověka a cítila jsem jako fyzicky jeho bolest. A to bylo strašný, neuměla jsem s ním pracovat. Mm-hmm. Můj kamarád mi kdysi řekl, že si myslí, že kdyby jsme žili jako kdysi po tlupách, tak bych určitě byla šamanka v tom. Což je asi pravda. A já jsem za to vděčná, protože si myslím, že takový lidi jsou potřeba, hlavně v tomhle světě anonymním a fakt jako zvráceným tím, že jsme strašně jako sociálně nějak jako odstřihnutý a všichni si řešíme svý, všichni se bojí sdílet své emoce, tak si myslím, že je potřeba občas mít vedle sebe někoho, komu to můžeš říct. A nemusíš se bát, že by to řekl někomu dál, pokusí se ti poradit. Ale je to těžký, protože by nebyl den, kdybych jako nebrečila nebo necítila jako bolest. A třeba v tu chvíli, když jako se cítím strašně šťastná, tak se mi do hlavy dostanou myšlenky jako ty jsi šťastná a tvoje dítě je šťastné, ale na světě jsou děti, které teď jsou třeba někde zavřený a pláčou, chtějí být svojí maminkou a to mě okamžitě jako ničí. Já jsem úplně v prdeli na další, pardon, úplně v hajzlu, to je ještě lepší, že? Na další jako hodiny, takže je to těžký, je to těžký. Ale díky bohu za to, protože si myslím, že tu svoji práci, kterou dělám, vlastně můžu dělat o to líp, když se dokážu jako napojit na nějaké emoce. No. A ty jsi taky taková trošku bojovnice za spravedlnost všech a všeho. A to asi patří k té empatii, víš? To patří k tomu. A já si vzpomínám, když do Slunečné nastoupila Denisa Nesvačilová, tak okamžitě se na ní snesly úplně strašný hejty. A de facto si ji zachránila tím, jak si se jako přimluvila, udělala si s ní fotku a vlastně mluvila si k těm svým fanouškům a k fanouškům Slunečné. Máš ještě něco, za co by si třeba chtěla bojovat? Tolik věcí, ale strašně se držím, jako protože většinou... Vždycky asi, když jsem se jako veřejně za někoho postavila, tak vlastně se to otočilo proti mně. A což by mě ani nevadilo, jsem na to jako zvykla, ale pak se to obrátilo proti mým blízkým a proti jako okolí a ne moc lidí to pochopilo. Většinou měli třeba pocit, že to dělám proto, abych se jako nějak zveřejnila, nebo teda zviditelnila, děkuju, což jako nepotřebuju. Ale mě to od malinka máma učila, jako, abych se zastávala lidí, pokud cítím nespravedlnost, tak abych to jako řekla a vím, kolikrát já jsem to potřebovala, aby se mě někdo zastal a nikdo to neudělal, takže se vždycky snažím být ten člověk jako já, abych se jako zastala. A to nebyla jen Deniska, to byla i Anička Kadeřávková, Míša Ochocká. Já to prostě tak jako mám, i když dostanu pak po papuli. Ale co se týče té Denisky, tak jsem to cítila i jako takovou povinnost, protože my jsme vlastně měli už rok roztočeno, byli jsme tam jako rodina, přijde nový element a dostane strašně jako strašný hejty a fakt to bylo jako za čárou, že to už bylo úplně za hranicí, to, co se jí jako, tak kdo jiný se jí měl zastat než my, kteří jsme tam jako byli, no. Jsem ráda, že jsem to udělala, myslím, že se to jako povedlo. A je spoustu věcí, za které bych bojovala a ještě vím, že teď se sice držím, protože ne vždycky, když se jako vyjádřím, tak to člověk pochopí, tak jak jsem to myslela, když jako poslední nějaká moje situace, tak se to úplně zvrhlo na něco, co nemělo. A takže teď se držím, ale toho draka ve mně jako to neudržím. To se za chvilku vypustí a bude nás všechny chránit. Hodně bojuješ taky za sociální osvětu, za instagramovou osvětu. Já si pamatuju, jaké zprávy ti začaly chodit, když se rozjela Slunečná, co vlastně děti malé jsou schopné napsat. Že tě to úplně vyděsilo a popravdě, když jsi to sdílela, tak já jsem vůbec netušila, že se něco takového vlastně děje. No a to je jenom 1% z toho, co já jsem sdílela. Já jsem se rozhodla to jako nezveřejňovat už
Protože se snažím víc jako na tom Instagramu dělat pozitivní věci. Mm-hmm. Nechci, aby to můj profil byl pro ostatní jako otravný tím, že tam sdílím nějaké negativní věci, ale samozřejmě je to můj blog, je to můj mm-hmm. jako životní jako nějaký deníček, takže tam chci sdílet i ty dobré, i ty špatné věci. Ale je to šílený. Já jsem nedávno nad tím právě přemýšlela, jak jako občas ty děti vlastně jako na tom... Jsou dvě jako stránky těch dětí. Mm-hmm. Jsou jedni, kteří jsou jako úžasně adorující a podporující a dělají fankluby a neskutečně jako krásné věci. I pro mě, i pro syna třeba posílají dárečky, je to fakt mm-hmm. jako hezký. A pak jsou takový jako děti, který si říkám, doprčit, proč tam jste na těch sociálních sítích. Že si jako, to se taky rozděluje na dvě stránky, že se jako bojím, mm-hmm. co se s nima může stát, protože jsou neskutečně naivní a neuvědomují si, že něco napíšou veřejně, že to může vidět nějaký predátor a může takhle jako velmi rychle je zmanipulovat a může být velký průšvih pro ně. A pak jsou ti druzí, když si říkám, doprčit, v jaké rodině žijete, že máte třeba 10-11 roku a jste schopni tohle napsat dospělému člověku. Já si třeba pamatuju, že když jim bylo nějakých 14, tak tehda byly ještě ty líbím se ti profily. Ano. A tam jsem byla taky hrozně hustá. Ale nebyla jsem hustá na dospělé nebo na cizí lidi. My jsme měli svoje partičky a mluvili jsme spolu zprostě a byli jsme hrozně cool, emo, hustý. Ale tohle je takový, jako že si říkám, jak, jako kde vyrůstáš, když máš pocit, že tohle může říct dospělému člověku. Že můžeš dospělému člověku říct, že je vulgární slovo, že jeho práce je na hovno, že je špatný rodič, jako víš, kde žijou, jako tohle mě vlastně jako dost mm-hmm. překvapuje a ničí a snažím se jako jim dělat tu osvětu a některým jako blokuju, některým se to snažím vysvětlit, že se takhle nemůžou chovat a nevím, no, tak jak já vím, že nejsem rodič, ale to zase se vracíme k té empatii, že já mám potřebu všechny zachránit a vždycky mám pocit, že když jim to vysvětlím, že to pochopí, ale vlastně to tak jako není. A třeba TikTok. To je nejšilnější aplikace na světě. Jako já jsem si to, já tam občas něco dám, protože mi to baví. Ale zablokovala jsem si komentáře, protože já jsem dospělý člověk a vím, jak mě dokážou jako komentáře rozhodit. A to představa, že tam je třeba 11-letá holčička, která natočí video s nejlepším úmyslem a ta má tak strašlivý hejty, to musí být tak strašně vyrůstat jako v téhle době mezi těma sociálníma sítěma, že se snažím jim aspoň na tom svým profilu dělat takový bezpečný místo, no. Ať se nebojí jako vyjádřit, samozřejmě ve vší slušnosti. Ty jsi vlastně taková jako instagramová maminka pro ty svoje fanoušky, jo, jo. Že se snažíš jako pomáhat a usměrňovat. Ale jsi i reálná maminka. Já jsem si všimala, že velmi často s Natánkem mluvíš anglicky a on mluví skvěle anglicky. Jak jste se k tomu dostali? No, tak to bylo asi tím, že jeho tatínek vlastně dlouhou dobu žil v Americe. Teďka samozřejmě to není asi možný, že jo, kvůli pandemii, takže žije tady, ale vlastně tím, jak jako žil tam, tak s ním hodně často od malinka mluvil anglicky. Já miluju cizí jazyky, takže doma hrajou filmy v angličtině a hudba anglická a dost často i já jsem jako mluvila, prostě přepínala na ty cizí jazyky, mi to prostě baví. Takže Naťa to jako chytil a mluví teda neskutečně anglicky. Ale jsem hrozně ráda, že už došel do toho věku, že to řekne anglicky a když mu někdo nerozumí, tak to dokáže říct jako česky. Zní teda úplně jinak, ale je to hrozně vtipný, on je neskutečně vtipný. On je tak vtipný človíček malej a ještě on bude asi herečka jednou, taková jako herečka. A jako předehrává třeba scény z různých filmů, víš, on teďka mě třeba vzal to do, on má pokojíček nový, má tam jako hračky, přišel za mnou a říkal, mami, there's a ghost in my room. Říkal, maminko, tam je duch v mém pokoji. Říkám, aha, tak OK, tak pojď mi ho ukázat. Říkám, where is it? Kde je? On, there. OK, what are we going to do? Co budeme dělat? On se mi úplně pomalinku dramaticky otočil. Jo, run. Utíkej. Pojď prčic. A v té angličtině to znělo ještě tak jako demonicky. On si jenom hrál, že jo, ale prostě a fakt jako ta angličtina je cool. Já si myslím, že to je strašně výhodný za prvý, protože stejně všichni mluvíme jako anglicky. Máme sociální sítě, kde jsou angličani. Myslím si, že to je velká výhoda i proto, třeba když chceš dělat jednou hudbu nebo nějaký biznis, tak prostě můžeš se bavit s kýmkoliv. A hlavně on je jedno z těch dětí, že když jdeme třeba do parku, tak tam žije spousta cizinců, kde bydlíme. Když jdeme do parku, tak je tam spousta cizích dětí, cizinců a nemají si s kým moc hrát, protože ne každý umí anglicky, takže Naťa je ten, který si s nima hraje. A já myslím, že to je úplně jako cool. Je to cool. Super. Když jsme u té rodiny, tak ty teoreticky tvoříš pár s úžasným kuchařem. Prakticky taky. No, ale já jsem to vlastně nikdy neslyšela úplně jako potvrzené, protože ty si chráníš svoje soukromí a chráníš vlastně nejenom sebe, ale i Přemka Forejta. Včera poprvé jsem u tebe viděla, že si Přemka opravdu ukázala. Tak mi řekni,
jak balancuješ to svoje soukromí, protože nemůžete jako chodit pořád kanálama, aby vás nikdo neviděl. Ne, tak o to ani nešlo. Já jsem jako neměla v plánu ten vztah jako tajit, nebo ani jsem to neříkala. Když jsi mě dozeptala, jestli jsem zadaná nebo s kým chodím, tak jsem samozřejmě řekla okamžitě jeho jméno. Mně šlo spíš o to, že v posledním roce ten bulvár dělal neskutečně šílený věci. Mm-hmm. Že opravdu by nebyl den, kdyby o mě něco jako nevyšlo a nic z toho nikdy nebyla pravda hlavně. Víš, jako tak se trefili možná tak do jména. A vlastně oni začali ubližovat nejen mě, dobrý, tak čertovém, ale začali ubližovat mý rodině, mým blízkým. Mm-hmm. Vím, jak psali o mým bývalým partnerovi, psali o něm tak zlý věci, které prostě fakt nebyly pravda, že jsem nechtěla, aby dělali to stejné i o nás. Nechtěla jsem, aby tam tahali naše bývalý partnery, naše děti, což se samozřejmě začalo dít. Takže já jsem, mě šlo spíš o to, proč jsem i napsala ten sálodlouhej, dám nějaký článek nebo co to je, příspěvek na Instagramu, že když vlastně jeden jako bulvár vyšel s tím, že jsme partneři, což nevím, jak jako přišli na to, byla pro mě nějaká domněnka, protože jsem na tváři mu ukázala srdíčko, když vyšel z výtahu, ale já to srdíčko malovala. Ne, to bylo jenom popřemka. Ne, a vlastně nám od té doby jako volali strašně často bulvární novináři, jestli jsme spolu. A já jsem každému z těch novinářů odpovídala, že to je mezi mnou a tím člověkem a ať jako prosím chrání to soukromí. A nerespektovali to a týden stáli před naším barákem. Mně šlo o tohle. Že pak jako lidi psali, no tak seš hvězda, musíš myslet na to, že jako tvůj život je veřejný. Já tomu rozumím, ale mně šlo o to narušení toho soukromí. Ty máš vlastní byt, ve kterém máš své dítě a má to být tvoje teritorium, tvoje bezpečí. A najednou vidíš fotky, ani ti nikdo nezavolá, že ty fotky má. Najednou vidíš bulváru svoje fotky, kde vynášíš koš, kde prostě máš své rodiče, kde máš svého syna. A to mě hrozně mrzelo, že i přesto, když jsem jim poprosila, aby to respektovali, tak to nerespektovali, o to mě šlo. Já jako naprosto chápu, že nějakou část svého soukromí jsem ztratila, ale já bych to netajila, ten vztah. Já jsem to jenom nechtěla medializovat a zároveň ta další věc je, že ty nikdy nevíš, jak ten vztah, jaký bude, jak dlouho to bude, jak se bude vyvíjet. A já nechci být jako jedna z těch celebrit, která prostě každý týden bude zveřejňovat svého nového partnera, protože já jsem máma. Já nejsem jako mladá holka, která může co týden střídat partnery. Já tady ty věci nedělám, ani jsem je nedělala předtím, ale prostě nechci, aby to tak ani působilo. Takže já jsem vlastně chtěla jenom ten čas, aby jsme se s Přemkem mohli poznat, zjistili, jestli to má smysl nebo ne. A pak klidně bychom šli na veřejnou akci, bychom určitě dali fotku ven, taky to chceme. Taky chceme, aby každý věděl, že se máme rádi, že jsme tu spolu, že jsme se našli a že to je hezký. Ale chtěla jsem to zveřejnit sama. Víš, o to mi šlo. Takže to bylo jako těžký. Takže teď se snažím. Já jsem vždycky byla médiím jako otevřená, vždycky jsem jim říkala všechno, ale za poslední rok, co se fakt dělo, to bylo už takový psycho, že já jsem se rozhodla jako uzavřít. No. A myslím si, že jako světu sdílím tolik věcí, že nepotřebuji vědět jako úplně všechno o mně. To je i otravný, abys každý den četla budešová tohle, jako... Takhle, mě to baví. Protože mě znáš osobně, ty víš, jaká jsem v osobním životě. Když to lidi, kteří mě neznají. A třeba nedej bože si fakt jako myslej, že ten bulvár jako píše pravdy, tak já musím být úplná kráva pro ty lidi, jako fakt. Víš, kolik lidí mě potkalo a říkalo, že si myslím, že jsi úplně jiná. No, nejsem, já jsem úplný kluk, já jsem žižkovský gangster. Já jsem úplně v pohodě holka, já nejsem kráva, nejsem na prachy, nečekám děcko s Lukášem Langmajerem, nestřídám chlapy, nejsem kariéristka, já jsem neskutečně nudnej a poctivý a pokorný člověk. Fakt. Fakt. Prý jsi se chtěla naučit maďarský guláš. Platí to ještě? Igen. Platí to, protože já jsem, mám maďarskou krev. Moje maminka je napůl maďarka, babička byla maďarka. Takže já miluju bádat po těch kořenech, víš, jako po těch, jako, odkud jsem a co všechno. Miluju kulturu, mi se líbí, jak každá země má svoji kulturu, takže hrozně hledám furt, odkud jsem a co můžu umět. A to jsem chtěla umět, protože moje babička a moje maminka a moje tety umí ten nejlepší maďarský guláš. Takže když byla ta karanténa první, tak jsem se snažila učit vařit. Takže všem říkám, že jsem se ho naučila, ale to, že ho neumím, nikomu říkat nebude už. No počkej, teď je tady varianta, že tě ho může naučit Přemek. Umí vůbec Přemek maďarský guláš? Ty jo, to nevím, jestli ho umí, protože ho zatím nedělal, ale já věřím, že jo. A i kdyby ho neuměl, tak se ho rychle naučí a udělá ho ještě lepší než moje máma, což nechci dopustit, aby se to stalo, protože moje máma přece dělá ten nejlepší maďarský guláš. Existuje ještě otázka, kterou ti za posledních pár let nikdo z novinářů nepoložil a ty bys ji moc chtěla slyšet? Tak nějaká konkrétní asi ne, ale... I když poslední dobou zažívám hezký rozhovory, že se mě lidi ptají na normální otázky, ale trošku mě mrzí, že
se víc třeba lidi nebaví o tom, kolik opravdu divadelních rolí za sebou mám, jaký ocenění za to mám. A jakože nejsem jenom holka z Modrýho kódu, ze Slunečné, z talentu a z tváře, ale že tam jsou i jako jiný věci takový. A z Gimplu. Se to dá všechno, ano, a z Gimplu. Že se to dá všechno jako docela hezky zjistit. Že nejsem, víš, jako, že mi to mrzí, že třeba spoustu lidí si fakt myslí, že jsem jenom nějaká nová hvězdička ze Slunečné a že se ze sebe posrala, protože prostě, pardon, a ještě jsem zprostá hodně. Že jsem se ze sebe najednou jako zbláznila, protože jsem v televizi, ale tak to není. Jako já mám fakt za sebou spoustu úžasných divadelních rolí a dokonce je pár i jako ocenění, ne taková jako Thálie a tak, ale jsou taky menší jako ankety a věci, kde jsme třeba fakt jako vyšli několikrát na prvním, druhém místě jako nejoblíbenější herečka, jako skvělý výkon divadelní, a tohle mě třeba mrzí, že se to neví. Ale asi žádná jako konkrétní otázka není. Já jsem ráda, když se mě fakt lidi ptají i na tu práci. A je to tak strašně zajímavý, já jsem ukecená, sorry, ale strašně to zajímavý, že když třeba porovnáš rozhovory mezi mužskýma a mezi ženskýma, tak těch chlapů se víc ptají na práci, na úspěchy a na takové věci. A ženských se většinou fakt ptají na takové ty povrchní věci. Jakože na partnery, na těhotenství a na takové jako věci, které vlastně si pak o té holce fakt můžeš myslet, že nic jako neumí. No. Díky tvému Instagramu jsem se mohla podívat i na fotky z minulosti, z různých divadelních představení, zejména třeba z divadla Karlín. Jak vzpomínáš na tuhle dobu? Kolik ti v té době bylo? Já jsem začínala v divadle Karlín, když mě bylo... Já jsem tam oslavila 16. narozeniny. To byl muzikál Jesus Christ Superstar. Tam jsem hrála Company. A bylo to úžasný, protože já jsem tam nastoupila, šla jsem na konkurs a říkala jsem, že mi je úplně jedno, jakou roli chci, že tam chci třeba jenom přejít s hrníčkem vody, že mi to je jedno, že prostě ten muzikál je tak kultovní. A proto jsem začala muzikály dělat, protože jsem vyrostla na Jesus Christ Superstar. A mně se to pak vlastně splnilo a po několika letech se mi pak vlastně splnilo i to, že jsem začala hrát Máří Magdalénu vedle Vaška Nojda Bárty, a to bylo prostě neskutečně jako úžasný, úžasný. Ten pocit, že když pak na tu klaněčku, ne jako Company, ale jako ta role, to bylo neskutečně nádherný. A vlastně tam mám za sebou nejvíc jako muzikálu, jako Čas růží, potom Můj splněnej sen, to byl Drákula. A to bylo třeba největší psycho, protože když vraceli Drákulu, na tom jsem vyrostla, na Drákulově jako úplně nejvíc. Já jsem měla VHSky, měla jsem kazety s písničkami, já jsem to znala všechno na paměť. A viděla jsi to někdy naživo? Ne, protože já měla 2 roky, když se to začalo hrát. No, teď chci říct, to je strašný, protože já jsem viděla naživo, když to začali hrát, tak jsem jednou viděla v roli Drákuly Dana Landu, který byl fantastický. Ale to bylo napsané na něj, že jo? To bylo napsané na něj. A pak teda i Dana Hůlko, a to by byly 2 roky. No, dobře, bylo, se zabít. Byly mi 2 roky a dokonce my jsme, můj táta žil ve Španělsku, žil dlouhou dobu a my jsme tam jeli, když jsem měla nějaký ty 2-3 roky. A ve stejném letadle, a pak jsme jeli přes Portugalsko, v autobuse, byl s náma Dan Hůlka. A my jsme měli na VHS natočený, jak on mě drží, já měla 2 roky, a on mě drží a dělá, že mě kouše jako Drákula, a já mám, to je Drákula. A nám tu VHSku i s kamerou ukradli. Takže já to vůbec nemám, tu vzpomínku, ale strašně jsem ho milovala, že jo, v prváku jsem měla všude jeho plakáty a upíří zuby a hrozně jsem si přála hrát Drákulovi. Pak jsme se potkali na muzikálu Baron Prášil, kde byla moje první muzikálová role, tam jsem mu to řekla, on říkal, že to pamatuje, protože to bylo poprvé a naposledy, kdy jel jako do Španělska, takže přesně ví. Možná kecá, ale já si to nechám v hlavě, jakože to tak má. No a pak, pak vlastně se vracel ten Drákula a v Karlíně mě oslovili, jestli bych nemohla hrát Company. Zase to stejně jako Jesus Christ Superstar, říkám, cokoliv, já tam projdu, budu stát strom, je mi to jedno, prosím, ať tam jsem. Začala jsem zkoušet Company a pak byl jeden den, který podle mě byl ten zlomovej. Že my jsme zkoušeli scénu Sexy Dance o den, co zpívá Adriana Sandra v druhé polovině. A já jsem dělala Company a najednou herečka, která hrála hlavní roli, tam nebyla. Ale my jsme tu scénu museli jet znova. Tak já jsem zvedla ruku, zvukař mě vyjel a já jsem tu celou scénu odspívala a odtancovala. No a pár dnů před premiérou, 3 dny před premiérou, mě vlastně volalo vedení, že jako ty 2 herečky, co hrali, jak Sandru, Adrianu, tak vlastně tu Loren, nakonec nebudou jako v tom muzikále hrát, jestli jsem schopná se to naučit. 3 dny před premiérou? 3 dny před premiérou. Já jsem to znala už od 2 let, mě to bylo úplně jedno. A zároveň, že jsem dělala tu Company, tak jsem vlastně znala jeviště, věděla jsem, kde jsou převleky, věděla jsem choreografie, všechno. A bylo to ještě tak, že mi vlastně v pondělí ráno volal Dan Hulka a říkal, hele, jsi schopná se naučit Adrianu? Říkám, jo, dejte mi hodinu, OK. Pak jsem šla po chodbě dolů, tam jsem potkala našeho ředitele, říkal, jsi schopná se naučit i Loren? Říkám, jsem schopná se naučit Loren, tak to mi dejte tak 2 hodiny. A pak jsem šla po představení, jako po zkouškách dolů, a tam už mi řekli, hele, jsi schopná se naučit obě ty role? Říkám, jo, jsem, OK, jsem. A v pondělí mi to řekli, ve středu jsem to odehrála. A
to byl můj splněný sen, to třeba fakt spoustu lidí neví. Na to jsem strašně pyšná, protože jako já jsem tam vlastně, že jako kampany mi tam některé choreografie nešly, ale tam jsem vlastně dokázala takový to, hele, já si patřím tady, já prostě tohle umím víc, než jako tančit takhle. A no prostě neskutečný, neskutečný, miluju to, pamatuju si, jak moje máma, můj táta, můj strejda, moje teta byli na premiéře, všichni brečeli, protože vidíš malou kudrnatou Evu, která prostě má 2 roky a zpívá si Můj pán, a pak ji tam vidíš jako 22letou prostě dospělou holku, která zpívá si Můj pán. Neskutečný, splněný sen. Takže já ten Karlín jako miluju a doufám, že se zase zpátky otevřou divadla a že na mě budou myslet, a kdybych jako, kdyby měli nějakou roli, která by se na mě hodila, že mi zavolají. Umíš tančit, zpívat, hrát. Už jsi dostala nabídku do Stardance? Nedostala. Haló, já jsem tady. Takhle, nedostala. Já si myslím, že tohle je úplně jako jasná výzva. Jo, je to chyba, že tam ještě není. Tohle je ten můj jako poslední, krom filmu samozřejmě, jako bod takových těch show, který bych si jako fakt strašlivě chtěla splnit. Protože přece jenom nějaký rok, dva už se jako víc jsem se dostala mezi latinskoamerické tance a standardy a fakt jako tohle bych si strašně přála, když vím, že to bude velmi, že by to bylo velmi náročné, tak prosím vás, prosím, kdyby někdo vypadl, tak já tady jsem a čekám. Já mám i taneční boty, vůbec mě nemusíte kupovat, já mám dvoje, i na standard, i na latinu. A umím se sama líčit. A mimochodem, když jí dáte hodinu, tak se to naučí. Když jí dáte dvě, naučí se všechno. Naučím se za každého, kdyby vypadli všichni, já to otančím. Ale to je pravda, že tohle je fakt moje velká, jako můj velký skill a moje velká výhoda, že jako jsem schopná se velmi rychle naučit jako věci, protože do toho dám úplně jako maximum. A fakt tohle, naštěstí, tohle umím. Já se na závěr našeho rozhovoru ještě vrátím ke Slunečné, která je vlastně pro tebe mediálně zlomová. Jak se učíš texty? Protože já vím, kolik toho máš. Máš prostě jako na den má takhle jako no, to i víc, to scénář, je to šílený. No já nevím, jestli ti to mám říct, popravdě vzhledem tomu, že jsi žena scénaristy. Ale můj den, když jdu na Slunečnou, vypadá tak, že jdu do práce, tam si vezmu ty texty, které točím ten den, jdu do maskérny, nechám se nalíčit, když mi dělají vlasy, tak si to přečtu, co mi tam čeká, a pak se to učím těsně před tím obrazem. Včera, tam se mi to vymstilo, protože včera jsme točili obraz, kde jsem měla tu šílenou větu 333 stříbrných stříkaček, to byla věta kmotrdá kmotřenci při křtu křestní penízek. A to jsem si aby říkala, se ho drželi peníze. Aby se ho v životě drželi. A to jsem si říkala, aha, Grendovi se dostalo, že se učím texty těsně před, tak si mě asi jako chtěl vychutnat. Takže, ale nezměním to, protože já si myslím, že to pak vypadá i víc autentický na té obrazovce, než kdybych to měla jako naučený. A přece jenom už to není jako Týna Popelková a Eva Burešová za ten rok a půl, nebo jak dlouho to je, už je to jako Eva Popelková, Týna Burešová. My jsme se stali tak strašně jako stejnou postavou, že já vím, co ona řekne. Takže u mě je potřeba vědět, jako, o co tam jde, a reaguju prostě tak, jak vím. A myslím si, že je Renda spokojený. Renda je spokojený a prosím tě, mám vyřídit omluvu, tahle věta nebyla schválně. Ale bavili jsme se tím celý večer. Já jsem hrozně ráda, že se spoustu jako lidí na Instagramu přidal do tadyhle challenge a fakt mi natáčeli videa, u kterých já jsem jako umírala smíchy. Nemohla jsem všechny sdílet, protože to by bylo nekonečný. Ale poslala mi třeba jedna paní video, kde natáčela svoji malou dcerunku, kde tuhle větu říká, a dostala se tam kominík, dostala se ta popelka a najednou z kmotřence bylo úplně něco jiného, ale fakt já jsem zvědavá, jak to bude vypadat televizi a že si na to hodně lidí určitě vzpomene na tu chvíli. Ty jsi teď s Týnou opravdu velmi silně spjatá. A naštěstí už pominulo období, kdy ti dávali dohromady s Markem Lamborou. Nepominulo. Ne? Včera vyšel článek, že Marek Lambora zamiloval se do té nesprávné a obrovské jako shakespeareovské dílo, ve kterém jsem si říkala, tak to prostě podle mě muselo psát nějaký dítě jako z Instagramu, protože to bylo neskutečně vtipný, jak se mu asi zlomila srdce a hodně jako kolegů potvrdilo, že jsme spolu byli, ale asi tomu tak není a že krvácel, bylo mu srdce, když viděl, jak se smějí s Přemkem a nesmějí se s ním. Ne, jako nás bylo dávat navždy, tak jak nás dávali s Ondrou Rychlým, si myslím, tak když to nebylo ani tak silný, jak s tím Markem, ale já už nevím jako vlastně jak a kolikrát bych to měla v životě říct, aby jako ti lidi pochopili, že fakt mezi náma nic není. My bychom se v životě zabili v reálném životě. My jsme úplně jiný než Týna a Janek. I když vlastně oni se mají rádi méně než my dva s Markem vlastně v realitě, jako jo, jako my se máme. Ale to asi nepomíne jen tak. To tam ještě dlouho bude, si myslím. A vzhledem tomu, že máme ještě spoustu dalších projektů, ve kterých jsme spolu, tak
Tak se to potáhne. Tak se to potáhne ještě dlouho. Poslední dotaz. Kdyby jsi v seriálu Slunečná měla zahrát jakoukoliv jinou roli, promiň, ještě jednu. A poslední dotaz, úplně na závěr. Kdyby jsi si v seriálu Slunečná měla zahrát jakoukoliv jinou roli, klidně mužskou, která by to byla a proč? Julča. Já prostě jsem tým Julča. Já si myslím, že já jsem už párkrát na takovou otázku odpovídala a vždycky přemýšlím jako Julča Vacková. To je prostě nejvíc vtipná, ale možná, že je vtipná, protože je to prostě Lucka Polišenská, že jo. Ale já myslím, že to je nejvíc adorovaná postava tam v tom, nejvíc kladná, nejvíc vtipná, každý se těší na to, co tam zase řekne, takže to by mě asi bavilo, ale velmi by mě bavilo se přidat do vašeho týmu Drbek, protože já věřím, že my se moc na natáčení nepotkáváme. Ale když se potkáváme, tak to stojí za to. A věřím, že každý váš natáčecí den musí být jako neskutečná zábava a zkušenost. Je fakt, že my zase pro změnu trošku závidíme vám, a že jako se na vás dá hezky koukat. No, ale my se furt v posteli. No, je to dobrý. Kdo by tam chtěl z Lamboru bejt? Tak to byla otázka. Můžete nám klidně odpovídat. Děkuji moc. Eva Salvatore Burešová. Děkuji, Emička, za pozvání. Děkuji.